Zase kousek po polezu. A na to budu potřebovat loď. Takže... Nebo že bych se tam ještě doplavil nužně. Doplavím se tam a uvidím, jestli něco uvidím. Já teďka hlavně potřebuju diamanty a endermeny, takže já bych potřeboval najít nějaký planiny a tam začít lovit endermeny. A až budu něco mít, co potřebuju, tak se vrátím domů a budu nějak pokračovat. Tak, vidím, že nic nevidím. Nic. Břízy, ty už nemůžu ani vidět. Přebřízeno. Dobře, takže. Tady něco vyrobím. Proč mám zase takových hovadin? Tak, jakmile uvidím nějakou jeskyni, tak se do ní vrhnu. Co jsem to chtěl? Loď. Radši dvě. Známe se, že to budu muset něco vyhodit. Na vřízu. A ještě něco? Asi ne. Zatím 32 levelů, sakra, nesmím chcípnout. Jo, a železo potřebuji hodně těžit. Kde byl ten skokánek? Tady takový molo. Bych mohl posekat, kdybych náhodou přijel z větší dálky, abych viděl, že jsem tady byl. Uvidím bednou. Tak. Takže tady se vydám někam do neznáma. Jestli chcípnu i se všema levelama, tak to bude zlý. Já jsem se chtěl podívat ještě na tady ocenění, jak to vypadá, jak jsem na tom. S tím prasetem mě napadlo, že bych si mohl postavit schody do nebe a prostě s ním skočit tam, kde ho najdu. Jenže teď se mi to nechce dělat, náhodou bych se zabil. Levely v čudu, co to je. Ježíši Maria, já jsem u svý kolejový dráhy. A sakra, to jsem to obešel nějak divně. No jo, já to neobjedu. Sakra. No, já vím, co udělám. A to je moje nudy. Ale kůň už se přestal koupat, ten hnědej. Už to omrzelo. Stromy nejsou, koukám. Je to nějaký jako chudý bez těch stromů. No, že bych si skočil domů. Mě to k něčemu, tohle vyhodím, to bych mohl zasadit, když už, tak dobře, já se ještě podívám domů. No, tak ono to přistálo, jak to tady nechám. Ale mohl bych taky, a květináče ne, nebudu dělat. Jak to, že tohle to furt neroste? Mám tomu pomoct. Tady zasadím prostě někde nějaký ty stromy. Proč takhle blbě? No, tak ještě blbějš. No. Teď já jsem tu kytku chtěl, já jsem ji zahodil, sakra, jsem nevěděl, jestli se dostanu tak brzo domů. No, do bedny. Tak, kosti určitě nepotřebuju, šípy potřebuju, jmenovky ne, ale ty tady nejsou. A tady zatím můžu dát píct kuřata, než to tady dořeším. 58 želez, to nepotřebuju, si vyměním takhle. No, co je tohle písek, no tak to určitě nepotřebuju, hodím do bedny. Tohle... S prasetem skákat nebudu, takže tohle nechci.
mazourek. Uhlí ho je zbytečně moc. Tak. Asi dám k sobě, říkám. Protože to mám... Tady nejsou jmenovky. Tady jsou, tak. Kýbl, jo, postel, jo. Pírka. No, to když se to takhle vypeklo, dám tam stejky, nebo co to je, kotlety. A vyrobím si z tohohle, abych se toho zbavil. Tak, zbytek hodím do bedny. Třeba sem. Tak, pak dám vypejkat železo. Šutrů mám zbytečně moc. Takhle. Střelnej prach, ten rozhodně nepotřebuju. Kýble. Ty taky nechci. Tak. No a to by asi stačilo. Teď bych mohl být připravený. Ještě jeden, pak tam šoupnu železo a jdu. Asi to nebudu tahat ani všechno sebou. Ale 8, vypálí se to. Přidám tam něco. A nějaký jídlo hodím zpátky. To je akorát překáží tohleto. No, dobře. Tak. Slunce zapadá. Což mě nevadí. Tmy se nebojím. Tak, teď to takhle objedu. Mohl bych se vydat někam tam na začátek. Tam jsem to neprozkoumával. Takže to vemu tam, já někam. Pustý ostrov. Tady by byly nějaký jeskyně, ale to se mi nechce takhle hledat. Já chci už najít nějakou otevřenou. Počkat, ano, krumpáč. No, tak vyrobím železnej, no. Až někde narazím na něco. Takže to jsem tady. To střihnu. Přímo od toho pryč. Jo. Proč mám sedlo? To by mě zajímalo. Jsem měl dvě u sebe. Dlouho nic. No, ještě se podívám na ty ocenění teda. Na to až budu mít 0 levelů. To znamená, až chcípnu, nebo až úspěšně najdu diamanty a vyplejtvám to. Koleje, no, těch mám ještě málo. Musím těžit železo. A endermeny, no, to bude horší. Jsem zvědavej teda. A co moje brnění? To je nový. Ty endermeny, ty budou problém. Uvidím. Sakra, to je dlouhý a nic. No. Ha, tamhle něco je, nalevo. Vypadá to pustě.
Jestli to není jeden z těch ostrovů, přes který jsem přišel, to se hned uvidí. Ale nerad bych se tady vysekal. Radši to objedu. Možná to bude jeden z nich, no takže jedu. Jedu dál. Klesky přes vlny. Tak, víte nic jiného? Ne. To je pěkná dálka. Čekat. No, tak, to jsem úplně jinde. Každopádně tady jsem ještě nebyl. Ještě, že tady nejsou bouřky na moři. S touhle lodičkou bych asi velký vlny nepřežil. Už se to generuje. Sice hezký. Ha. Nějaký objev. To bude taky pustý. Creeper stráží. Jo, taky pustý. Dva creeperové. Creepří ostrov. Tak, pokračuju dál. Jedu dobře, že jo? Jo. No, hezky se to cuká. Nikde nic. Uf, uf, uf. Hele, tam něco je. Tam něco svítí. Že bych se tam podíval. No, podívám se nejdřív asi sem. Takový menší. Abych nestratil směr. No, když tak se podívám na souřadnice. Nebyl jsem tady, co to je hlína. Vypadá, že jo. Tady taky nic není. Aha. Tak a tamhle. Tam je nějaký světlo už i nad vodou. Sakra, to je cukink. Se mi zdálo, že jsem tamhle někde něco zahlíd. Kytka. Jasně, rozbi se. Tak tady to musím prozkoumat rovnou takhle. Nic. No ale to nebudu tady hledat. Takže já se vydám dál. Zbytečně rozbitá loď. Ne, tak to ne. Už je to tady zase. Proč je to vyhazování takhle blbě? A hlavně proč to mačkám? Já to mám z nějaký hry jiný. No nic. Vemu si, kde je ta loď tady. Takhle. A jedu. Jedu dál. Jo, jedu dobře. Něco se objevilo. Snadné břízy. Vypadá to tmavě. Co to tamhle za sloup ve vodě? No, to je něco nedogenerovaného. Hezký ostrůvek. Ale žádná díra do podzemí. Co je tohle? Není to díra do podzemí. Pomalinku. Zastav. Tak. Kam jde? Kde je? Pane bože, ona se mi rozseká tím, že z ní vysednu. Vlastně. Jasně. Proč ne? Aparat všechno.
Aspoň to budu mít označený, tenhle ostrov. Tak. No to nemůžu, že? No, no. Takže takhle. Nějak. Jo, loď jsem chtěl vyrobit. Radši tři tentokrát. A krompáč jsem chtěl vyrobit. Radši dva. To je všechno? Asi jo. Tak. Aha. Co to je? Že by nějaký planiny, nebo co to je? Jaká zarostlá placka. To je moc malý na Endermany. Potřebuje něco většího. No, ale něco takového by se hodilo, no. Akorát by to mělo být tak 10x větší. A pozor, tady už něco začíná. Ne, už zase vidím břízu. To je opravdu zajímavý sít, tohleto. Takový skoro bych řekl, nerozbíjej se, skoro bych řekl zabagovaný. To jsou zajímavý ostrovy. Placky takový. Jo, ještě jsem si nezjistil, jak se používá jmenovka. Si chci pomenovat koně. Nebo něco. Co vidím? A to je jenom východ slunce, on to bylo nějaký rozlitý i přes vodu. Nějaká podvodní sopka. Tady ten svět se zatopil celý, ne? Pod vodou jsou takový hory. Tady nic. Aha, co to je? Jedu tam. Ale moc se mi to nelíbí už z dálky. Co je tamhle to? Nějaký smrky. No, to je asi nějaký hornatý moc. Bych potřeboval. Tam je nějaká díra. A to určitě nikam nepovede, zase si rozbiju zbytečně loď. A to vím. No, to už vidím odsaď, že to nikam nevede. Ale stejně se tam podívám. Ale prase, není tady nějaká... Furt mě to láká skákat s ním z vejšky, zabiju se a bude to. Říkám, že to nikam nevede. Loďka mi odplave. No proto. Tak. Hola. Dobře, tak kousek to někam vedlo, no, ale nic extra. Já nemám lopatu. Že bych tam vylez a začal něco hledat. Dobře, no, už jsem měl dost dlouho. Letos sejmu. Si meč a jdu. Prasata nechám bejt. Slepice. No, já bych si asi ještě postavil crafting. To je plejtvání. Dřeva je tady dost. Tak tady ještě dám takhle. Nebylo vidět, že jsem tady byl. Co jsem to chtěl? Lopatu.
vezmu to normálně, jako kdybych pokračoval dál. Tady někde najdu nějakou džouru. No, tady už to začíná, ale to není ono. To ještě úplně nehledám. Aha. Žeby. To je zase zatopený. Tak to taky ne. No nic, budu pokračovat dál. Zajímavý strom. Taková korunka. To není koruna, ale padesátník. Jo, červenou kytku neboli mák. Musím zase někde sebrat, když jsem ho tak chytře zahodil. Tamhle. A hele, bažina. To se mi sice nehodí, ale aspoň změna. Ty slepice tady, abych je povraždil, ale jídla mám dost. Aha, to vypadá planinovitě. Sice je to kopec, ale zatím bude třeba packa. Co to je? Kde se to tady vzalo? Doufám, že nejsem někde, kde jsem už byl. Třeba na lodi. Jestli tady najdu ty koně. To bylo, doufám, na jiné straně úplně. No. Teď bych mohl lovit endermeny. Jestli by nelovili oni mě. Abych si docela zajeskyňoval radši. Tam je nějaká tmavost. Ale to bude jenom výklenek. To nikam nepovede. Pro jako kdyby tady bouchnul creeper. Sakra, tady je všechno. Ovce, prasata, slepice, krávy. Vemu si něco účinnějšího do ruky. A jdu se podívat. Co se to tady děje? To je takový obydlí jenom. To vede někam nahoru, bych potřeboval, aby to vedlo dolů. No, třeba takhle. To už vypadá zajímavě, co je tohleto tady. Bych to měl takhle osvítit zvenku, kdybych někudy... Tady má 50 vchodů. To viděl z druhé strany. O, tamhle další. Tak tam půjdu potom. Pěkně provrtaná. Hele. A proč to vede nahoru? Aby to mohlo být slepý, no jasně. Tak vemu to normálně. Tady, že by byla zkratka. Jo. Tak a tady jsem šel dolů. Tady to asi povede nikam. To nebude výst do nějaký jeskyně s diamantama, to povede někam do háje. Ještě se tady budu ploužit. No, je to slepý.
to říkám. Ještě to aspoň ucpu. No. Já, tak aspoň můžu jít rovnou do tamtý. To ještě někam vede, to je zase nahoru, do slepa. Si nechci zrovna dobrovolně ubírat. No a stejně se budu muset najíst. Tak. Tady s ním tohle, ať mi nepřikáží. Tak. Tak tohle nebylo moc úspěšný. Se podívám tamhle. Jsou takový jeskyně, nejeskyně tohleto. No, to říkám. Au. Cože? Někdo tady hrochtá. Že by přece jenom něco tady bylo. Aspoň nějaký ten zomba. Ale to vede nahoru, to je špatně. Ani jednu železo. Šest pochodní. Kde tady ale chrochtnul zombík? Co je to tady? Zkrátka. Já mám železo. Konečně. Jednou. Tady někde chrochtaj, že by byli pode mnou. To jo, to je najdu. A nejdřív si na to vemu nějaký pochodně nový. A jdu na ně, i když mi to no, budou pode mnou. Když mi to hledání těch potvor moc nejde. Chrochni. Tady se musím prokopat. Tady skoro v hlavě. A to jdu špatně teďka asi. Každopádně musím ještě níž, bych řekl. Když tady teda nejsou. No. Uvidím, co najdu. Fuj. Co s váma? Musím se nějak prokopat. Kam, kde je ta zeď? Tady. Tady je zeď, jo. No. Nějak se tam skopu. Jen to tam vybagruju.
mám pár zkušeností a možná, že bych to ani neničil. Jsou jenom 2, 3, 4, 5, 6. No. Tak, to bychom měli. Vodím z úřadnice, ale nechce se mi. Tak co tady je? Gramofonová deska. Sbírám, já jsou mi na prd. Očervená kniha. Obrana proti střelám. No, to bych se mnoha nepotřeboval moc. Železné brnění pro koně. Belík a tohle. No. A nevím, jestli to mám sebou tahat, tady ty krámy. A tady je co? Železo, železo. To už mám. Sedlo si vemu. Tady to nikam nevede. Asi taky železo. Jedno. Tak s tím šetřej. No, nahoru nepůjdu teďka, když tak až cestou zpátky. No, konečně. Potřebuju na koleje. To vypadá slepě, sakra. To bude taky slepý, jenom mě to dává falešnou naději. Tady, mám tam kopnout. Kulový. No, tak aspoň jsem našel zombíky. Ještě tady se podívám nahoru, ale nahoru to je naprd. No, tady někde u té lávy. Zacpu. Je to tady nějaký nebezpečný. No, železo aspoň. Když už nic jinýho. Zase se to rozdvojuje. Tak tohle bude slepý. Vede to dolů. Tak to půjdu sem. Vede tak nějak rovně. Ojojojojoj. To vypadá, že tam budou další zombáci. Tenhle zelený blok. Ale otázka je kde? Doufám, že tady nebudou otevřený. No, jsou tady. Zajímavý. To tady bohatý na zombíky. Tak co je tohle? 13. To jsem si asi vzal, že jo? Jo. To nechci, jmenovku chci. Taková vzácná věc. Jinak bych ji nechtěl. Co zahodím? Schnělý maso to asi jíst nebudu. Tak si vemu tohle. Kýbl, chleba. Na chleba nemám místo. Nemám místo.
proč mám tolik hlíny. A zahodím písek, zahodím tohle, vemu si chleba a je to. No, mohl bych to zničit, ale... Tyjo, já si teď snad ještě začnu dělat farmy, ne? To ne, to ne. No. Kdyby náhodou, tak to tady mám. A doufám, že k tomu nedojde zatím. Tamhle to někam vede. No sakra, to je takový rozcestí. Vydám se tudy. No, už slyším krávu, to jsem někde v hoře, nahoře. Teď se vydám sem. Haló, železo. Ježišmarja. Tak tady budu asi bloudit. Tak a tady půjdu dolů. Otevři. Jo, takže sem jdu úplně zbytečně. Sem jdu pro železo aspoň. A ještě někam to vedlo? Nebo ne? Že by tamhle. Dobře. Takže já chci jít buď tam, což se pozná takhle. Ne, takže já chci jít tam. Jo. Tak jdu tam, no. Sakra, to bude skákání. To je mu tady někde nížinou. Co je to tady za vodu? Zapadá nebo vylejzá slunce? Vypadá, že vylejzá. Tady to musím přelíst tuhle horu, nejde to nějak obejít. Teď jsem to viděl, tady byla láva, ale ta byla moc blízko, tam nebudou diamanty. Jaká je to výška? 64, no to je vůbec. Je, božina. Hele, že to je ono. Já už to tady znám jak svý vlastní boty. Tamhle by mohla být nějaká jeskyně, a tady zase nahoře. Ne, půjdu dál. Tentokrát nemám žádnou taktiku, jenom jít dál. To je jednoduchý. A i projdu bažinou, je to. Mám jednu pochodeň, jo. Protože ještě uhlí mám, no proto. Dřevo, tři prkna, to není moc. Teď jsem měl něco nakácet. Nějaký hory tamhle vidím.
když jsem všude jezdil na té lodi okolo všude možně. No, tak to vyšplhám. No, tam jsou bažinatý stromy na kopci. Že bych šel tam, abych se tady nezačal motat v kruhu potom. No, se podívám nahoru, rozhlídnu se a uvidíme. No, lopatu, dej mi lopatu. Myslím, že je to tímhle směrem. Jo. Takže jdu dobře. Tak. Aha. Planiny. A tady si počkám na Endermany. Co je tamhle to? Zase nějaká skála. Mřízy, fuj. No, nevím sice, proč hledám planiny. Ale myslím si, že tam Endermany budou chytat líp. A teď se zrovna rozednilo. Au. Co je tohle? Nic. Jako obvykle nic. Jenom nějaký průles. O. Tamhle nějaká jeskyně, ale to je furt vysoko. No, takže tady bych mohl počkat. Já nevím, jak moc jsou zlí. Snad mi moc neublížejí. Endříci. Že bych se do té děury podíval, když už jsem tady takhle na volno. Mám čas. Kam to leze? Sem. A to lezou mraky. A slunce leze kam? Taky tam. Takže sem. No. To je zarostlý, někdo by to měl posekat. Hele, kůň! Co je tamhle to? Nějaká jeskyně? Vypadá to tak. No, tak tady asi chvíli pobydu. Tohle do toho bych se podíval, jak to tam vypadá. Hele, tamhle taky něco. Něco zvané nic. Já aspoň osvětlím. No, moment. Něco zvané možná něco. Hlavně nesmím prošvihnout tmu. Že oni tam samozřejmě nebudou jenom endermeni, ale všichni. A to by mohlo skončit mojí smrtí. Bych se tady měl někde vyspat. Ale tím zase přijdu o noc. A lepší než úplně u všechno, kromě 33 zkušeností, no to je dost. Ježíš, co to je zase za komplex tohleto? Ne, tady jsem jako ještě nebyl. Budu. Tady může být jedna chodba. Jsem. Podle mých zkušeností buď dokola, anebo slepý, samozřejmě. Tak, co bude tady? Je bude asi nějaká rozpětka, že jo? Kdyby mi dali radši uhlí, teda železo. No, bych šel radši dolů. Ty už to asi vypadá blbě. Bude slepý. Ale tady.
nějaký dvě cesty. Tohle je k železu. Tohle je někam do hlubin. To je správný. Tohle bude slepý, to už vidím, že se to zužuje. Je. Nahoru už to nemusí víst, jo. To už jako nepotřebuju. Co je tohle to tady? Ať je to slepý, hurá. Jenom ještě to, že jsem tady byl. No, tam se asi dostanu ještě. Tady dám takhle. 3, že sem chci jít. Až to uvidím z druhé strany. Tak. Teďka bych ještě si mohl vyrobit nějaký pochodně, protože tolik bych mých rozhodně stačit nebude. Jsem to skončil. Tady jsem skončil. Tam na mě čekají diamanty, to cítím v kostech. A možná taky smrt. Ale je to podobný pocit. To z takovou děuru dělat nemuseli. Padlo jako minule, jak jsem tam hopnul veselé. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Železo. Na něj teďka kašlu. Nebezpečí. Nikdo tady není a přitom jsem v nebezpečí stejně. Teď už zase začínají hory železa, tak já si začnu brát. Co je tohle to tady? Zasypat byste mě chtěli. Aha. Si to radši nechte. Já tam budu muset vylíst. Přístupný místa mi sem dávaj. To je za Morrisy. No. Tak. No. Teďka se musím nějak spustit dolů. Ale tak, abych to přežil. Olovo, diamanty, jste tam někde. Zatím vidím kulový. To budu muset jít takhle asi pozdě. Opatrně. Krumpáč mám polovinu, je v pohodě. Ještě to málo. Takhle.
jsem zase v kus vedle. Nemůžu vykopat, abych se dostal nahoru. No, teoreticky. Jestli vůbec tudy půjdu. Na mě vlítne nějaký creeper, hodí mě do lávy, už to vidím. Či si připravím kýbl s vodou. Moje postel. A protože jsem ji vyhodil. Ježišmarja. Nic. Jedem dál. Blání. No. Je. To jsem asi ještě nevykopal. No jo, to jsem dostal akorát od toho. Od toho. Vesničana. Já mám hlad. Hlavně nespadnout do lávy. Pravidlo číslo 1, ne, pod sebe ne. Ještě, že mám tak pomalý grumpáč. Ale nechci. Jedině železo. Diamanty. A nebo kulový. Jaká je tady výška? Plus minus dobrá. Já tam nechci. No, tak se tam podívám, že jsem tady. Měl bych si vyrobit postel a tu si nevyrobím, protože nemám vlnu. To je blbý. To je dost blbý. Budu muset na povrch, jenže tam už se možná živej nevrátím. Zlato... To nechci asi. Nebo chci. No, zahodit ho můžu vždycky. Je, to se kupuje pomalu. Zase se ještě vrátím. Tady nic není. Tak, tady to si vemu. No, ty endermeni budou muset počkat chvíli. To si tady zařvu. Minus z je 2954. Když vlezu na 2900 nebo 3000, tak už bych ty planiny snad měl vidět a najít to, no. Jenže o to ani nejde, tady jde o to, že mám velký level. A bez farem je to dost vzácná věc. A ještě se podívám tudy někam jinam. Opatrně. A tady to nikam nevedlo? Někam to vedlo. Diamanty, haló, ale. Chtějí mi ucpat pusu železem, ale to se jim nepovede. Já vyžaduju diamanty. Neschovávej se. Dobře.
Tohle vypadá jako v té chodbě, kde jsem před chvílí byl. Už to začíná, ale že by to byl zase. Jo, je to. Ale mě to nevadí, kdybych do něj nemlátil nějakou kravinou. Tak, no to nechci. Co tady máš? Sedla. Belík, střelný prach nemám, tak ho brát nebudu. Tohle jo, jmenovka, ale jmenovek už je tady dost. To bych mohl zničit, sem už nepolezu. Tak. OK. Teče někam dolů, vejška, jo. No, tam ale nepolezu, to bych tam musel vidět diamanty, že jo. Bych se tam vrhal. Vidím kulový. Takže zpátky. Tady bych to mohl vzít někudy. Takhle. Si pauzu.